Tři, dva, jedna. Hej, já tam zkusím oblečení, to je jedno. Řekni si, to je jedno mobily, řekni ho na zem, řekni. Maggio a Davide, ty jsi byl ve oblečení na diskotece. Hele Tomáši, ale ježiši, kapesí, aby nebyl mokrý. Je to jedno. Já jsem skočil do vody oblečenej. Davide, to není možný. Tomáši, ty to natáčíš?